Ve Strakonicích se otevřelo první aktivační centrum pro mentálně postižené. Klienti mohou navštěvovat výtvarný ateliér, keramickou dílnu nebo hudební výchovu. Většina tu ale našla to nejcennější – nové přátele. Strakonické aktivační centrum se pro klienty stalo druhou rodinou. Panuje tu totiž vždy dobrá nálada. Nové kamarády si tu našel i Lojzík Kropáček. Je rád mezi lidma, mezi dětma, takže se mu to jako líbí moc. Je to sranda. Žádné takové centrum neexistuje a jsme vlastně první ve Strakonicích. 20 klientů si může 3krát týdně zpříjemnit odpoledne modelováním, malováním v ateliéru nebo výrobou keramiky. Tady už vidíte první výtvory, kdy děti obtiskávaly přírodní materiál. Nové záliby a nejen ty holčičí si tu našla i Evička Krahulcová. Zpíváme, pečeme buchtu, dorty děláme a počítače mi baví. Myslím, že se jí tady strašně moc líbí, chodí sem ráda, těší se sem. Úplné zapojení do normálního života možné není, ale určitě je cílem zlepšit jejich život. Přestože aktivační centrum funguje teprve první týden, zájem je prý obrovský. Klienti by totiž museli jinak platit stovky korun za program ve stacionářích. Dana Soudková, RTA Strakonice.